V rámci hlineckého duhového léta 2018 se odehrálo nejen v areálu Betlémské návsi mnoho představení a koncertů. Pořadatelé samozřejmě mysleli i na děti, na které každou druhou středu čekala pohádka. V červenci se děti setkaly s pejskem a kočičkou, prožívali dobrodružství s Pipidlouhou Punčochou a v srpnu poznali, že strach má velké oči. Poslední pohádkou, kterou jim oprázněná kouzelné prostředí Betléma nabídlo, bylo dobrodružství na ostrově Čičinčuma. Interaktivní pohádku s písničkami pro děti od 4 let přivezlo divadlo Scéna s kuřimi. Ve středu 22. srpna od 17 hodin sledovali děti malou Natálku, která se za pomoci pohádkové knížky dostala až na tajemný ostrov Čičinčuma. Tam se skrýval obrovský poklad, ale najít ho nebylo ani trochu jednoduché. Po pokladu navíc zatoužil i podlý pirát Zlovous, kterého nebylo jen tak snadné přelstít, ale povedlo se. Natálka dokázala překonat spoustu nástrah a vyluštit nejednu hádanku. Dětem se dobrodružství, na které se vydali s Natálkou, moc líbilo a příběhem se bavili i dospělí.